pracuju v Národní knihovně v oddělení webové archivace. Zkráceně je to na našem oddělení, říkáme web archiv. Kdybyste měli nějaké otázky jako v průběhu, tak se vůbec neváhejte jako a pěte se, protože mi to přijde lepší, než když si pak necháváte ty otázky až na konci a pak už se v tom jako plácám. Já to zkusím si tak nějak jako hopem, a to mě nezdržovala. Kdybych náhodou jela moc strašně rychle, tak mi řekněte, já se zkusím jako zastavit, protože občas mám tendence to všechno jako projet strašně pak rychle. Něco o nás ve zkratce. My jsme vznikli vlastně v roce 2000. A vznikli jsme jako projekt, který spadá pod Národní knihovnu, Moravskou zemskou knihovnu a Ústav výpočetní techniky na Masarykové univerzitě. V tom roce 2000 jsem se vlastně přemýšlela nad tím, že ještě vlastně neexistují webové archivy. Vlastně Česká republika v té době neměla webový archiv, přitom už web se začínal rozjíždět a bylo třeba, aby se to nějakým způsobem taky zaarchivovalo, protože knížky archivy vlastně mají, ale ten web a online prostor ještě úplně ne. Takže z nějakého tady tohohle důvodu jsme vznikli. A protože se ten web mění o něco rychleji, než si dokážeme jako nebo než chceme, že se to mění takovým způsobem, že každoročně, nebo každoročně, každodenně vlastně vznikají, zanikají a mění se různé webové stránky, a my nejsme schopni jako zachytit všechny ty změny, tak se to snažíme archivovat. Vy si to sami můžete jako ověřit. Používáte někdo z vás záložky na webové stránky? Předpokládám, že určitě jo. Tak když se jako podíváte do těch svých starších záložek, tak zjistíte, že některé webové stránky už jako rozhodně nefungují. Co ve web archivu děláme? My se právě nějakým způsobem snažíme vybrat ty stránky, které budeme archivovat. Máme kolegy, kteří vlastně nějakým technickým způsobem ty data stahují, ukládají a zároveň zpřístupňují uživatelům. Kdo jsou naši uživatelé? To je taky taková složitější otázka, protože jsme vlastně v začátku. I když už fungujeme přes 15 let, tak jsme stále tady v tomto začátcích. Uživatelé jsou buď individuální lidi, jako vy nebo já, kteří mají prostě zájem o to podívat se na nějaké webové stránky a kouknout se, jak ty stránky vypadaly třeba v minulosti. Takže se můžou podívat do web archivu a zjistit, jak třeba Národní knihovna, jak stránky Národní knihovny vypadaly třeba před těmi 15 lety a zjistí, že to je vlastně úplně odlišný od současnosti. Jak vizuálně, tak obsahově. Dál jsou tu různé instituce, které se do web archivu potřebují podívat ze svého profesního důvodu, kdy potřebují ověřit na internetu nějaké informace, které už jako ten web nenabízí, neobsahuje, které se třeba mohly změnit nebo úplně zrušit a potřebují to vědět vlastně z té profesní strany. A poslední velkou částí, která se doufáme ještě bude rozrůstat, jsou výzkumníci nebo různí badatelé, kteří zkoumají právě změny. Můžou to být různě jako politologové, sociologové a podobně. Teďka v poslední době web archiv využil jeden člověk, lingvista, který se snažil nějakým způsobem dát dokupy jazykový korpus českých, jako českých textů a právě používal k tomu balík nějakých informací, které jsme mu poskytli. Kdybyste něčemu nerozuměli, no, tak mi dejte vědět, prosím vás. Abyste věděli, jak web archiv vypadá, nebo jak web archiv ty věci sklízí, používám občas nějaký slovíčka sklízení a možná občas ještě zapadne slovíčko semínka a používáme agroterminologii, která je vlastně teda trošku z angličtiny. Takže nám to vlastně zůstalo a sklizně a semínka jsou naším denním chlebem. Děláme tři typy sklizní. Ta první je taková jako celoplošná, kde se snažíme pokrýt vlastně celý český internet. Znamená to, že máme smlouvu se Sdružením CZ, který nám pravidelně dodává seznam vlastně domén, který mají koncovku CZ. Takže těch je zhruba v současnosti 1 300 000
A my dvakrát ročně vlastně sklízíme, archivujeme všechny tady druhy výtrahy, nějaké jako lehké hloubky, aby jsme nějak pokryli vlastně ten vzhled toho českého internetu. Potom máme výběrovou sklizeň, která vlastně primárně stojí na nás, na kurátorkách. Jde o to, že u té celoplošné sklizně tam je to strašně kouzelný, protože vy, když se chcete kouknout na webové stránky, tak jdete na internet z kterýhokoliv počítače, z kterýhokoliv mobilu, odkudkoliv vlastně, jenom přistupujete na internet a dostanete se vlastně na cokoliv, pokud to nemá nějaký přihlašovací údaje nebo nějaký omezení. A do archivních verzí se ale odkudkoliv nedostanete, protože autorský zákon nám nějakým způsobem háže takové překážky, že my sice můžeme udělat archivní kopie, archivní zálohy, ale vlastně můžeme je zpřístupnit jenom od nás z Klementína, z Prahy, úplně v centru. Rozpustíte se odkudkoliv dostat do centra Prahy a pokud se chcete podívat na kopii starou 15 let, tak prostě i z Horní Dolní musíte do Prahy. Což v 21. století není úplně takový jako uživatelský příjemný. Ty výběrové sklizně, ty se právě snažíme dostat ven mezi veřejnost, takže když se kouknete na stránky webarchivu, webarchiv.cz, tak se v současnosti dostanete k 5000 stránkám. Tam je trošku složitost v tom, že my potřebujeme nějakým způsobem ošetřit právnickým způsobem to, aby se k nám vlastně ti vydavatelé těch stránek nějakým způsobem jako dostali, aby jako neměli, aby to bylo právnicky ošetřené, takže s nimi musíme sepsat nějakou smlouvu nebo něco jiného, aby to bylo právnický pořád. A k tomuhle se prostě ale dostanete odkudkoliv, což je výhoda, ale není tam právě úplně všechno. Snažíme se pokrýt to nějak jako široce, používáme k tomu metodu konspektu, kdy vlastně jsme si rozdělili nějaké jako témata a snažíme se tam pokrýt vlastně z každé oblasti vědění nějaké jako webové stránky. Zároveň se snažíme udržet nějakou tu bohemikální celistvost, kdy vlastně jdeme právě po těch bohemikálích, kdy se snažíme o to, aby ty stránky, které archivujeme, tak byly buď jako vydávány na území České republiky, nebo aby to bylo v českém jazyce, případně když je to v jiném jazyce, nebo to není vydávané na České republice, tak aby to byl aspoň český autor, případně aby to bylo v České republice. Teď jsme nedávno archivovali stránky člověka, který vlastně pochází z Německa, žije v Praze a píše o divných věcech v Praze. Poslední sklizeň je tematická, o té se budu zmiňovat trošku více v konci, ale v podstatě jde o to, že se snažíme nabídnout nějaký balíček jednoho tématu, může se to týkat třeba nějaké události, primárně jsme se snažili o to pokrýt nějakou událost, která se týká České republiky a zároveň hýbe tím jako online prostorem, že se to jako dostane do zpráv, nebo o tom vzniká nějaké jako další webové stránky. Mohly to být třeba v roce 2002, byly původně, tak vlastně tady tuhle událost jsme se snažili nějakým způsobem zachytit a zarchivovat. O zákonu jsem se tím jako jenom zlehka zmínila. Jde o to, že opravdu nemáme tu možnost vydat všechno jako ven, abyste se k tomu dostali odkudkoliv, takže musíte do té knihovny, anebo to prostě musíme dělat jiným způsobem. Každopádně, měla by být novela autorského knihovního zákona, myslím, že pan redaktor říkal, že možná se to někde zasekne, nebo že se to bude muset dělat znova. Každopádně strašně moc toužíme potom, abychom mohli udělat to, že bychom s knihovnami, primárně s krajskými nebo s univerzitními, který si myslíme, že by o tom mohli mít větší zájem než městský, protože přeci jenom možná to není úplně tak zajímavý pro všechny,
tak aby jsme s nimi mohli udělat nějakou dohodu o tom, že by v těch jednotlivých knihovnách fungovaly nějaké jako počítače, terminály, přes které by uživatelé se mohli vlastně podívat do celého archivu. Nejenom na těch 5000 stránek, ale fakt na všech 1 300 000. Což si myslíme, že by studentům, vědcům a podobným lidem mohlo jako ušetřit spoustu práce, starostí a nervů. Ale jestli se toho dočkáme, doufáme. U té smlouvy a u té licence Creative Commons, tak to souvisí s těma výběrovýma sklizněma. My se snažíme to dostat mezi lidi a s vydavatelem těch stránek právě potřebujeme buď uzavřít smlouvu, anebo je třeba, aby oni vystavili ten web od licenci Creative Commons. S tou licencí je to mnohem jednodušší, protože tam vlastně skoro nevzniká žádná ekologická ani ekonomická zátěž. Jde jenom o to, že vydavatel musí licenci vystavit pod tu, musí ten web vystavit pod tu licenci, což mu může zabrat, když je šikovné 5 minut, když potřebuje k tomu ještě ajťáka, tak mu to zabere den, dva, nebo o něco díl, ale není to zase tragický. Každopádně vůbec nepotřebujeme žádný papír a žádný razítka, tyhle ty věci. V současnosti teda to využívá zhruba 13% vydavatelů a postupně to roste, ale ještě stále ta smluvní stránka převažuje. U té je to něco složitější, protože tam ta ekologická a ekonomická zátěž je o něco vyšší. Vydavatel musí podepsat 2 kopie smlouvy, musí nám to poslat a vzhledem k tomu, že my sídlíme v Hostivaři a hlavní jako sídlo máme v Klementinu, tak jsou tam nějaké jako takové složitý cesty, že se to pošle z Klementina do Hostivaře od nás, pak zpátky do Klementina a tam to ještě musí někdo podepsat a pak se to teprve může poslat tomu vydavateli. Takže to může zabrat klidně i měsíc nějakých těch jako procesů, když se to jako někde zasekne, což nechcem ani my, ani vydavatelé, kteří na to zbytečně čekají. Takže snažíme se jim vysvětlit, že Creative Commons je fajn a že by to mohli spouštět a využívat. Akorát mají s tím ještě nějaký možná problém, protože si říkají, nebo párkrát se nám ozvali s tím, že jako mají strach, že by jim to pak někdo ukradl, zneužil. Což mi jako trošku přijde vtipný, když ty věci vystavují jako online na webu a dostane se k tomu kdokoliv. Je o těch terminálech a na vole už jsem vlastně se zmínila. Aktuálně řešíme ještě nějaké další věci, protože jenom to kurátorství není celá část naší práce. Teď jsme asi 2 týdny zpátky dokončili předmět na UISKu v Praze. Máme tam předmět kurz webové archivace, který vlastně byl letos už jako podruhé. Loňský ročník byl první takový testovací, ale to je takový oficiální, ještě vychytanější. A jde o to, že se studenty snažíme nějakým způsobem naučit to, co tam vlastně jako děláme přesně, co je součástí práce kurátora, jak probíhají ty technické věci, a jaké jsou tam různé složitosti, tak aby to nějakým způsobem studenti pochopili. Protože si myslíme, že tou praxí se jako naučí fakt nejvíc, než když jsme jim jako jenom složitě vysvětlovali, děláme to takhle. Takže se snažíme vlastně i prakticky zapojit do té kurátorské práce, kdy si oni vlastně jako zkouší práci kurátora, kdy se snaží pokryt nějaké téma, dejme tomu, že si vyberou téma lékařství, třeba pediatrii přímo a snaží se najít nějaký jako balík webových stránek, které jsou tady k tomuto tématu. A zároveň se snaží je ohodnotit, ať z toho jako bohemikálního hlediska nebo toho kulturního a výzkumního, tak i z hlediska vlastně nějakých technických problémů, které v případě při té archivaci můžou nastat. Takže teď jsme dokončili vlastně druhý věk a studenti se tvářili jako velmi spokojeně, měli spoustu jako podmětů, což je vlastně skvělý i pro nás, protože my jak už jsme jako zabraní do té práce a jedeme si jenom v tom jako našem web archivním tunelu, tak od studentů jako přichází spoustu podmětů. Teďka plánujeme spolupráci i s brněnským tiskem, kdy se
budeme snažit o něco podobného. Ne přímo jako kurz, ale spíš formu nějakých praxí, kdyby třeba za náma studenti přijeli třeba na týden, na nějakou dobu a vlastně tam jsou s náma pracovali a zkoušeli a dělali a vyzkoušeli si to pak jako na vlastní kůži. Taky přemýšlíme, že bychom taky zvedli nějaké jako bakalářské práce, kdyby to šlo, protože web archivace není jako čistě jako čistě u nás, ale je to celosvětový, takže by bylo fajn, kdyby se tomu i někdo ze studentů třeba začal věnovat. Mrtvé weby je takové jako specifický pojem, možná nám to zní strašně divný tady v tomto případě, ale jde o to, že jak jsem říkala, tak ty webové stránky se jako mění velkou rychlostí a spousta jich zároveň jako zaniká, takže už je vlastně vůbec nenajdete. Moc krásný příklad uvádí můj šéf, kdy zmiňuje paní Bobašíkovou, která se snažila kandidovat na prezidentských volbách a tak trošku jako neuspěla. A den po vyhlášení těch výsledků zrušila svoje webové stránky tak, jako, že se tvářila, že vlastně nikdy nekandidovala. No a my je máme v archivu, takže se to můžete podívat. Ty mrtvý weby jsou právě taková naše online kampaň, kdy se snažíme vytahovat tady tyhle mrtvoly na světlo a ukazovat lidem, co dřív jako fungovalo, nebo které stránky dřív fungovaly a teď už nefungují. V poslední době tam byla třeba kampaň na podporu rodičovství, která nějakým způsobem fungovala pár let a pak už to zaniklo, někdo to zrušil, nebo jim došlo nějaký, myslím, prachy na nějakém projektu, nebo tak jsem vytahovala stránky nějakého 90-letého pána, který byl zahradníkem někde tady někde na Valašsku a zároveň o tom psal nějaký jako blog a dával tam vlastně ještě informace z doby kolem světové války, kdy byl vlastně ještě jako malý klukem, nějaký jako vzpomínky, takže vlastně vytahujeme nějaké jako zajímavé věci, které by vlastně běžnou veřejnost mohlo jako zaujmout, něco takového jako perličky, aby si nemysleli, že je to jenom pro ty odborníky. Zároveň chceme jako víc spolupracovat s těma badatelama, protože si myslíme, že to má jako velký potenciál. Ještě úplně přesně nevíme, co všechno oni právě potřebují, ale chceme nějak jako víc dostat do podvědomí těch vědců, že jsme tady pro vás a máme nějaké věci, které vám můžeme nabídnout, různý metadata, různý balíčky dat a informací, které by se vám mohly hodit, tak jako pojďte a dáte si to. Takže právě přemýšlíme nad tím, jakým způsobem se nezmění toto. Protože máme nějaké i to knihovnické pozadí, tak ty stránky katalogizujeme. Pro mě je to strašně náročné, ale kolegyně, které jsou ve web archivu díl, tak už jsou v tom jako profíci. A jedna z kolegyň vytváří právě katalogizační manuál. Upřímně doufáme, že teďka na podzim už bude hotový a může jít ven. Ale je tam právě jako spoustu specifik, které motají hlavu nejenom mě, ale i těm kolegyním občas. Takže to musím jako konsultovat ještě dál, ale říkám si, že už by to mohlo být ven. Tematické kolekce a tematické sklizně. My jsme vlastně původně začali s těma tematickýma sklizněma proto, že jsme chtěli vlastně uchopit nebo zachytit nějaké ty události, které se v té České republice dějí. A nějak to nechat jako v jednom balíčku těch informací. A právě, že tam byla kolekce třeba těm původním, nebo děláme vlastně sklizně u různých jako voleb, nebo jsme teďka řešili výročí Karla IV. Poslední, nebo jedna z těch dalších byla i kolekce k úmrtí Václava Havla, do které se zároveň zapojilo sdružení IIPC, což je vlastně konsorcium, které se zabývá web archivací. A je to taková jako celosvětová organizace, ve které je obrovské množství web archivů, nejenom ten náš český, ale i americký a možný jako další národní. A takže s nima vlastně nějakým způsobem fungujeme
fungujeme a komunikujeme a vyvíjíme. Oni se taky starají vlastně o to, že můžeme fungovat, že můžeme sklízet ty webové stránky, podílí se právě na tom technickém vývoji. Zároveň taky vytváří i software, který vlastně umožňuje nám jako web archivu zobrazovat těm uživatelům ty webové stránky. Já jsem v anotaci psala něco o tom, že bychom byli rádi, kdyby se i knihovníci zapojili do web archivu, protože si myslíme, že mají obrovský mentální potenciál v tom, že mají spoustu znalostí. Vlastně tady jenom ve zkratce jsou napsané nějaké ty tematické kolekce, které chystáme, které máme, případně které už budujeme. Respektive na těch webových stránkách to v současnosti vypadá tak, že je tam jenom název a anotace, což je skvělý, ale vlastně uživatelům to nic navíc nedává a my bychom rádi, aby teďka tam byla kromě toho názvu a anotace i vlastně celý ten balíček URL adres těch semínek, který sklízíme, a aby si to ti uživatelé mohli přímo jako stáhnout a mohli s tím nějakým způsobem pracovat. V současnosti je tam teda na trošku víc takových těch témat, které hýbaly tím internetem, a třeba ty Creative Commons ze zdroje nebo ty mrtvé weby, to jsou takové jako věci, které nejsou jako vyloženě událostní, ale jsou to fakt jako témata, které můžou někoho zajímat jako ještě taky víc. A teď jsem to dobře trošku zamotala, nevím. Chtěla jsem původně říct, že bychom byli rádi, kdybyste se do toho zapojili nějakým způsobem i vy, knihovníci, kteří máte znalosti. Můžete mít mezi sebou někoho, kdo se věnuje intenzivně třeba informačnímu vzdělávání, a ten někdo má třeba už jako znalosti v tom, že se jako dívá třeba tady na těch 10 nebo 20 webových stránek, které jsou nějakým způsobem k tomu informačnímu vzdělávání jako velmi vhodný, a je tam spoustu takových informací důležitých. Takže by bylo super, kdybychom se spojili a nějakým způsobem si tady ty informace a znalosti předali. Nebo to nemusí být vyloženě jenom čistě knihovnický, ale třeba někdo z vás má nějaký specifický zájem, třeba se věnuje tomu nějakému intenzivnímu zahrádkáření nebo boxování a dělá to nejenom z toho jako čistého fyzického, ale zároveň se tomu věnuje i tomu online prostoru, a tak má taky nějaký jako balík webových stránek, na který se občas chodí kouknout a hledat tam inspiraci a zdroje a tak. Takže budeme strašně rádi, když se nám třeba ozvete, buď přímo tady na webarchiv.cz, a nebo přímo na moji e-mailovou adresu, a nějak se jako spojíme, dohodneme a vykomunikujeme nějakou spolupráci. Kdyby vás k tomu cokoliv napadlo, nebo jste měli nějaký jako typ nápad, tak pak budu ráda, že se o tom. Děkuji.